Čauky mňouky na zahradě, vítám vás opět tu hry Resident Evil Nemesis, originál z roku 1999. Já vím přesně, jak jsem předpokládala, minule nás to vyplivlo, takže už ani na nějaký pálen polen vůbec nedošlo. A koukám, jak se dívám. Zdá se, že to vypadá na nějakou tajnou chodbu. No teda, aspoň zatím ještě ne. Ale vždycky to bejvá, takže za kamenou zdí určitě něco bude. Už jsme to měli v Harry Potterovi a zároveň i v Loutkovým divadle Ztraceném městě. A teď to tady máme zase. Lesická známá věc. Ten z hůru. Pořád se mi dřevo. Já už to dřevo ani vidět nemůžu. Ano. Sice jsem si říkal, že o tom nepadne už slovo, ale stejně jak si mám chuť tuto téma znovu opět otevřít. Vypadá to bledě vážně, přátelé. Já už mi napadla ta nejhorší věc, takový to prej, udělej cokoliv a hlavně to nekupuj pro všechno na světě, cokoliv. A pak jsem si takhle vzpomněl, co já vím, jedna moje kámoška to dostane k narození, takový to jako na bípučku. Já už takový to jsem si říkala, jo, já to budu mít úterý, středu, čtvrtek a zbytek týdne to budeš mít ty, jo, takhle si už šachovat furt. Jako to by také bylo dvakrát dobrý, takový to, když už pak jako tonoucí se stébl chytá a přemýšlí na tu nejméně možnou možnost. Tak to jak říkám, vůbec chce se kradit, nějak to přece dohájit, musí, ale konec řešení. Fakt, teďko už fakt konec. Buď to prostě bude, nebo to nebude, to nic jiného být ani nemůže. Ale jestli v něčem mám úspěch, tak v tom, že jsem se pořád ještě udržela, že jsem se nekoukla, co se v té hře děje, fakt jsem se na mou duši nekoukla. Což je údiv u mě jako. To už jsem si kolikrát takhle řekla, já to nevydržím. Ale nakonec jsem to přece jenom vydržela, teda aspoň zetním. To je zase tohle, automatický nějaký mod. Zase těch technických krámy. To je pro mě španělská vesnice. Ha! Co se děje? Halo, příjem? All supervisors, mission terminated. Return immediately. Repeat. All supervisors, return immediately. Že se vám mě prodleně vrátit? Co? To je vždycky něco pípne, něco to řekne a já jsem se zase div jelen. Ano, nejsem z toho moudřejší, je to spíš naopak horší. I'm quite impressed you've managed to stay alive up until... Jsem překvapen, že se ti podařil, že se zanažu, a tady jsi ty mizero. Ježišmarja, pardon. To je zase tak to. Chtěla se dělat asi obojí najednou. I have no intention of helping you. Because we're nothing but pawns in all this. In a manner of speaking, you are. Our employers wanted the details of the zombies, which were created through infection by the T-virus. Jasné, svoje krámy. You're saying that they deliberately sent in a military unit to be butchered by their creations? Co? Takže ty říkáš, že tě, že nejspíš poslali, aby to zničil ty, já nevím co. It was an unexpected outcome that the team would be wiped out. We were only required to collect live data from the subject. Můžeš přestat říkat takto výrazný rel, takhle to neříkám jim ani my Češin. Another mutant. Hele, Nemesis, chci moc, když žádnou, aby si ho zabila? Ne, ty jdeš po hvězdičkách, ne po dešinkách. Hvězdička dešinky, to je nějaká dětská hra. Ne, není to, vůbec ne. Hvězdy, to je Stars a Umbrella, to je Umbrella Corporation prostě. Jo, ale bohužel ta Nemesis je tak blbá, že po něm nepůjde asi. No, ale nepa. Se je po něm půjde, což já vím až moc dobře. Co je v knize psáno, to se ve hře děje. Když s tím nakažením jsem pořád úplně jelen z toho. Mě Jill přece měla být nakažená. A evidentně nebyl. A no co bylo, to bylo. Nebudeme to řešit, teď tady musíme hlavně zlikvidovat toho blba a vypadnout nějak odsaď. Já říkám,
už to bude asi jenom 1,5 hodina. A pak takových 20 minut by to mohlo být. A už máme, říkám, konec, prostě neuvěřitelné, ale jde to najednou celkem rychle, když najednou všechno funguje tak, jak má. A nemá to žádný zádrhely s Wi-Fi, že to nemůžu publikovat, nebo že by mi se nešel počítač. Nebo že bych nemohla ani nainstalovat tu hru, nebo něco prostě. Žádný extra velký problémy se nevyskytují, což je super. A říkám, se to nějak vymňouknu, ať už je to, co chce. A pak no, to jsme to vymňoukli. Takže jsme si to zase pěkně poudělali. Tady pořád bednařím. Neměl by ze mě být bednář? Prej bednář, tvé sulichá, troj! Aha. Takže co to na mě teďko vybavilo? Co to kurňa bylo? Kdy to byl nějaký... Já takhle koukám a oni se tam ty pravěky ženský bolizovali. Ano, to je, jsem si nevymyslel jen tak z hlavy. Vykukla na mě nějaká reklama na mobil zrovna v tuto chvíli. A jako... Říká jsem si, vidím dobře, to druhý je chlap, ne, to druhý je ženská. Teď to nebyl ten případ, jak jsem si spletla kolikrát v nějakým klipu chlapa se ženskou. Co se děje, tady padá listí ze stromu, určitě nejen tak. Co se děje? Země se zvedá. Hezká propadlina. Co je to za červa? Jo, to tam byl ten červ. Jo, to je nějaký ten důlní červ. Pomoc, mě to sežere. Všechno bude v pohodě, stačí si jen říkat a ono to prakticky dobře ještě dopadne. A někdy ani to nezabírá. A už se zase chytám za bok, když já se neozdravím, ty krapko jedna zatracená. Musíme rychle jednat, rychle přemýšlet. To bylo něco takovýho jako horší stádium toho hada, jak jsme měli v prvním díle. Nevím, jak dlouho mi to potrvá, možná to zabere delší dobu. Že to vypadá nějakýho boss fighta, jako normálního malého červa. Ten by se dal sežrat. To jako, fakt, že jo. A co by on tak udělal, že to je malý červíček? Právě že nic, ale když se to nějak zmutuje, asi nejspíš se slonýma genama, takových pěti slonů, řekněme, tak jsou máte zase monstrum nedozírný velikosti. A pak to má nedozírný následky na vaše zdraví, který spíš utrpí velice fyzicky než psychicky. Psychicky to zase nějak dostanete a fyzicky bude po vás, takže to bude daleko horší. Karol, si nemůžeš být zrovna tady? Co to? Něco spadlo. Koukám, koukám. Co je tohle zač? Žebřík? Mě to mi pomůže. No právě, on to tak taky nespadlo jen tak. To nebylo jen tak pro srandu králíkům. Pá, co je to z tohle? Jo, to je ten červ, který jsem předtím nechala bejt. A teď je to i ve vodě. Jsou úhořný. Skáče to po mně ve dvojicích. To jsou dvojičkový úhoři. Dvojičkový úhoři, jak to zní tak neškodně. Nespíš jenom udivu, jak tady teďko skoro máme konec hry. A ještě před pánem jsme tu měli začátek. A teď si říkám,
bude extra vadit, když... No... Když bych to jako nestřela, prostě nějak přečetla z mobilu. Já ne jako jak nějak extra přečetla, ale jenom koukla na ty body a nějak to pak řekla vlastníma slovama. Já si myslím, že by to jakože nějak extra nevadilo. Co říkám, to já pak přeším takhle furt sama tam koukat. Prostě si to buď, říkám, zkusím to prostě nějak dát na jeden zátah. Ale znělka ta už tam bude, to už se nebojte. Já jsem teda nějakým způsobem nestratila, to je taky myslím dost možný. No, tady bude ten nemezis, tady to bude, tady je ten vratný most. To je ono. Bude tak chobotnice a žába do romary. Tak kuš už. Skočit dolů? No, proč ne? Tak to uvidíme. Hupsa! Jak mi vítla. Jo, mě to říká aspoň mama, ale to říká pořád Starzo, ale je. Prej něco o táhlo jméno a volal mama, prej táhlo jméno, o tom teda nic nevím. Byl jsi bezvědomý, o tom taky nevím, no právě, to je voda. Kdo si může uvědomovat, když je v bezdomoví, sakra bezdomoví, bezdomovci. Bezvědomí, teda jak se prostě někdo, kdo je v bezvědomí, jak si to ještě může uvědomovat a vědět o tom, když mu to někdo pak neřekne, to asi nijak. Kdybych věděla, kolik mi bude ještě zbývat herní doby po tuté půl hodině, tak bych to udělala v obráce. Teď bych udělala ten zbytek, co mi bude zbývat a půl hodinu až pak zítra. I když zítra mám v plánu komickou přírodu, takže to bude v úterý a ne zítra. Jinak to vypadá, že už mi ale dochází celkem nápady. Tak ještě, že je to 25. výročí. A že se mi pořád záhadným způsobem dělou nějaký koniny. Karabice, už nemůžu zase vidět. A já už chci konec. Už zase bavit přestává. Ale co je ještě horší? Že já moc jako pořádně netrénuju Resident Evil Code Veronica. Já zase čekám na poslední chvíli. S projektama jsem to dělala na poslední chvíli vždycky v neděli, den předtím. A tuto nejspíš taky budu dělat až den předtím. No co, nevadí. Hele, dali jsme dva díly, za chvíli dáme ten třetí, tak proč bychom nedali Code Veronica i Zero. No ale to, jak jsem něco zjistil, může být tím, že prostě když máte celou dobu několik let prostě hru na PlayStation a pak se to nějak chce předělat ten patch prostě na PC, tak se někdy, což je většině což je menší množství případů, stává to, že to prostě nějakým lidem prostě nefunguje. A já jsem bohužel jeden z těch nešťastníků, kterým to nefunguje. Protože jinak všem to fungovalo, tak jsem četla ty komentáře na tom Steamu, že je v pohodě, a pak poslední komentář byla, že je to prostě úplně nehratelný, že ten patch na PC, jak je to předtím z PlayStation 4 na PC, je to prostě hrozný. Takže já nevím, jako, tak to bude nejspíš bořech, tam je ta výzva, ale říkám, uvidíme. A fakt už dost pro Krista Pána, pořád mě o tom samým dokola a hlavně, že už jsem několikrát řekla, že už to je téma uzavřu a ono ne, furt mě to k tomu nějak sání, protože už nevím, co bych řekla vejhova jinýho. Tak se vrátit ke hře. Ráda bych, ale je to moc technických krámů, který mě totiž nehoráze hrozně unavujou.
Jo, nesnášel jsem technické věci ve hrách. Nesnáším je a snášet je taky nebudu. Copa jsem slepice, abych je snášel jako vejce. Je zase něco chrčný. A zase se prděje, protože Nemezis nám záhadně zase zmizel. Počkej, nehrám nějaký lek, nebo co? My jsme v té nemocnici, ne? Mám za to. Někde ve skladu asi. Že tady jsou nějaký chemický baňky, jak tak koukám. Jako asi. Já tak nějak přemýšlím, co že tu mám dělat. Jo, tady je to. Jo, to je ta čistička vody. Tady je to, že ten se zařízen kontroluje nějak vodu. Počkat, jsem tady čistit se, ne? Počkat, já přemýšlím, jak to bylo v té knize. Unikneme nemocnicí nebo čističkou? A vůbec unikneme? No. Jo, kudy a jestli vůbec? To jsou ty dva základní body, co nějak tak potřebujeme vědět. A taky jak uniknout? No, jak a odkaď? I když v takovéhle hra, kde je to předem určen, si nemůžeme dvakrát moc vybírat, to už je to prostě předurčený. Ha! Když já jsem zase jako tou pípání. Já vím, kontroluje kvalitu vody. Pořád jenom doleva. Nic těžkýho se zdá. To bude jako furt doleva. No a teďko doprava. Takže Ačko bylo pořád doleva, teďko musíme doprava. A pak to bude buď doleva nebo doprava, to nic jiného být nemůže. C, teďko jasně, jdeme přesně podle abecedy. Doleva. No a zase doleva. Takže doleva, doprava, doleva. I když ne jako v tom pořadí. Několikrát doleva na Ačko, do Bčka, napravo a pak doleva. A pak už to celý jede. Ne. Jo, postoupili jste do nějakého levelu. Jo, čistička vody, tak už aspoň víme, kde jsme. Prej ve špitálu, já nevím, jak jsem na ten špitál přišel. Přece od dvou špitál, špitála! Jak už jsem ten špitál měla zafixovaný. Žblunk, žblunk, tady už nám to jede vodinka. A zdá se, že vodinka jede jako čistší, než byla předtím, že jsme ji právě vyčistili. Ne, je špinavá až. Jsme obklíčeni. Dobrý, je to ve videu, to by se asi nezvládli. A to byl Carlos. To je Carlos. Listen closely, Jill. Poslouchej pozorně, Jill. Co asi, že je město brzo vyletí do povětření, protože Nikolaj to chce nic pomoct. Nemáme moc času, jasně. Musíme se rozdělit a najít cestu odsud. Jo, bacha na toho zrádce. Nepa. Já vás vím, aha. To mu říkám šmáknutí na hranoli. Jako, normál po. Už jsem čekal, že jí pohybe, pak si říkám, jo, šmakat na hranoli v takovýhle to. Jo, co památe, to až hrbola, ty už tam už něco je, ohoho, já jsem tam napálila. Je když konečně těch barelů tady není víc.
To by nám významně pomohly. No, on už je starý známý bouchálky v Tomb Raideru. Ještě výtah. Já doufám, že ten další že nebude takhle technický. A v Zero to bude samej vlak a vlak. Takže nás čeká projížka. Chce to méně kecání a víc akce. A méně dveřních simulátorů. Jo. Dveřní simulátor. Takový to, vítám vás u dveřního simulátoru. Jako když se řekne dveřní simulátor, tak si pod tím člověk může představit něco úplně jiného. Než se řeknu dveřní simulátor, to bude nějaká taková ta aplikace, kde tam máte několik různých typů dveří s různýma zvukama a otevíráte. Asi takový je dveřní simulátor. Počkej, existuje door simulátor? Tyhle, já to schválně zkusím najít. Já teď momentálně nemůžu. No, teď můžu rychle. Přitom se nějak budu sbírat nějaký ty kytky. No, zatím tady mám jenom nějaký Dorman Stories. Já vám pak dám vědět. Jo, na mouši. Existuje dveřní simulátor. Nikolaj? Je to nějaké japonské šinkanze, nebo co? Dveře vlaku. O této hře, je to napsané japonsky, dobrý, ne? Není to špatně, ale na rovinu je to o ničem. Jako takový ty japonský hry, co jsem kdysi jako malá hrála, já jsem se vždycky dostala někam úplně jinam a já nevěděla, jak jsou, tak mi tu ježišmarja, na co mám kliknout. Já ani nevěděla, který tlačítko je hrát a který mě odtáhne na nějaké úplně jiné stránky. Jo, jak si nejvíc snadno můžete zanést do počítače vy. Když to máte japonsky a kliknete bubí na co a nevíte vůbec, co to je prostě. Prášek pro ovce. Co prášek pro ovce? No tak, zase už to je jedna z těch částí. No jo, včera se aspoň něco dělo, velký téma bylo rozjetý. Ještě mě vyplývá baterka, tím mi to tím pádem usnadnila. A dneska bych zase tahala z rukávu, nevím co. Takový to. Jakože si to asi vycucám z prstu. No tak slovní zásobo. Dostal se vtipe. Vtip se nechce dostavit. Ale já o nějakým vím, ale to by asi neprošlo. Počkat. Já to stejně udělám, to přece ne, teď jako, ale. Kolik lidí už dělalo na někoho parodii, i když tohle není parodie. Tohle je vlastně báseň, která nejdřív byla písničkou. No, nejdřív taková ta pomáčka kolem toho. Víte, jak Barnaba si kolem toho dělala ty kraviny, až jen keci z ní padaly. No, dobře. A já úplně takhle zničil nic. Barnaba si kolem, z ní se mi kufr zvedá. Z těch jejich keců a z toho, co pak provedla v posledním díle tvojí tváře. No. Tak víte, mezi sladu to budu nějak používat a jsme ve obraze. A pak divadla zavřeli a tak je zlitá ve křoví. Ve křoví sice ne, ale jsou jak byly zavřen divadla, tak jsou byla na dně a pak že chlasala. Takže říkám, není to, neznamená to, že to je pravda náhodou. Ano, mám pár důkazy. A pak Kohoutová si ji vzala, jako Berenika Kohoutová, že si ji vzala do nějakého toho vystoupení zrovna. To bylo zase v prvním díle poslední série tvojí tváře, no. A pak, a já pak takhle, ne Liza ženu, to bych blila. Jako,
to teda spíš nejlepší, nejlepší, než je ten konec. Úplně takový to. Kohoutová si ji vzala, ne-li za ženu, to bych blila. A ta noc zrovna přitom jim díky. No tak to se pomluvá, to se mělo natužit. A chtěla jsem tu atmosféru tady nějak nakopnout, tady nějak osvěžit něčím. Nějakýma plkama. Nějakýma pak plkama. Covid, jaký mysl. A taky jak řekla třikrát uprej, do prdele, já chci covid. A měla covid. Takže jo, když to řeknu třikrát, třeba že chci milion, tak budu mít milion. A pak jo, zkus se podívat do té druhé. A pak ne, je tam jenom těch 15 000, jak tam bylo. Takže to vlastně nefunguje. To byla jenom taková ta náhoda. No, a to se to tady najednou krapí, tak rozveselilo. Ale zdálo se, že to bylo zase jenom chvilkový. Hned to opadlo. No, já si myslím, že se za chvíli povolíme zase. Když na mě vykoukne nějaká zajímavá reklama na nějakou zajímavou aplikaci, no to jsem zvědavá, co mi to teda vyvěští. Jestli to teda stihneme. Možná to klidně udělat video. A, to je nápad. No dobře, jasně, že to nestihneme. Když já nevím, tady pořád samý ty páry. Dusí mě to jako hlávku zelí. Tak vůbec jako hlávka zelí. To by nám neprošlo v Remember Me, ty si takhle tak projít párou a nic. By to do nich napalit a oni furt veselé trajdají dál. Zase mačkáme knoflíky. Ne, na to video se vyprnul. Prostě to nechám bejta. No, to je však nevíc s roupama. Aha. Já se tady všeho řekám každého zvuku dneska nějak. Je. Vypadá to, že zámek se uvolní. Cože to tady vlastně hledáme? Hledáme to chujené. O, jiný chuj je tady. Zase ten si ještěrky. Teďko se nezjišťuju, že ta poděná aplikace ty prachy. Haló, já nemám platební kartu. Sakra, tak to máte říct hned? To mě prostě naprosto vytáčí ten slibitelný aplikace, že to tak naláká pak, že to chce prachy. Víte, já nezaplatím ani za podělanou aplikaci ani pár korunek. Stačilo, že jsem se jednou vysílal na kredit kvůli tomu, když jsem... Měla potom... Nějak se mi prostě otancovali všechny Just Dance a prostě jsem nechtěla čekat 24 hodin na každou novou písničku v té aplikaci. Čekáte den a máte svou jenom jednu písničku, tak jsem právě vyhodila všechny prachy. A teď už právě to. A to je jenom na kartu, takže... A já kartu nemám, takže... Takže nic, se mi to nevyšlo. Takže jako bych nic neřekl, jako bych neměl vůbec nic plánu. Tak potom chtějte peníze rovnou, a ne pak, když takhle mě matete. A já už nemám moc času, takhle, takže nazdar, uvidíme se zase příště.